já mnohokrát děkuji organizátorům za pozvání na tuhle báječnou akci. Chci vám popřát všechno nejlepší ke dni sociální práce. A ta moje úloha tady v tuhle chvíli je možná o něco snažší, než jsem předpokládal. Mám totiž pocit, že už budu říkat všechno to, co tady jednou řečeno bylo mými předřečníky, a mám pocit, že na sebe krásně navazujeme. Je pravdou, že mluvit po kolegovi Antonínu je velmi komplikované, protože když si sem stoupí muž, ještě nás do lidí všechny zvednout ruce a posmát se, tak zase dívat se na obstarožní dámu už není tak příjemné, ale snad to do té pauzy vydržíte a slibuju, že nebudu delší. Já jsem dostala za úkol zabývat se kvalitou a efektivitou pohledem toho sociálního pracovníka a klienta. Ono to tady už na začátku bylo řečeno a možná je to věc, která stojí za úvahu, a je to o tom, jestli si opravdu jsme schopni říct, kdo to je sociální pracovník. Já mám kromě sociální práce ještě velmi blízko k medicíně. A vždycky mám tendenci tyhle dva obory porovnávat. A říkám, oni nejsou tak daleko od sebe. Jenom doktoři mají bílé pláště. My jsme si ty uniformy nikdy nechtěli navlíknout, takže nemáme. Ale máme taky rukou skalpely jako ty chirurgové. Jsou to nástroje, jsou to metody, kterým pomáháme téhle společnosti uzdravovat se. Nenechat jí onemocnět všemi svými chorobami, které ten život přináší. A ti, kteří onemocní, tak by měli být v našich rukou ti, kteří se budou uzdravovat. Pojďme si říct upřímně, nosíme tu svoji profesi s takovou hrdostí, když někam přišel pan chirurg, to je ta kapacita, anebo hele, přišel pan sociální pracovník, víte, kolika lidem on už pomohl, jak on je výborný v té profesi, umíme si takhle nalívat energii do žil? Já si myslím, že moc ne. Já jsem si schválně, tak jako Petr si udělal výzkum mezi svými kolegy, tak já jsem teda neoslovovala kolegy. Myslím si, že touhle dobou, kdy končí bakalářské diplomové práce, mají všech výzkum plné zuby, protože studentů je poměrně dost. Ale já jsem se koukla na Hyde Park civilizace, protože Daniela Stachan mám nesmírně ráda a je to pořad, který přibližuje vědu lidem. A to tady několikrát zaznělo už dopoledne, odpoledne od paní doktorky, od kolegy Antonyho, od paní docentky, která teď odběhla. My tu vědu potřebujeme. Kolik si myslíte, že bylo v tomhle pořadu sociálních pracovníků? No nula. Zatím je pořád prostor. Já jsem si dala takový svůj vnitřní úkol, že se tam někam přes nějaký kličky snad propracujeme a dáme pár zajímavých jmen. Určitě bychom je našli. Mimochodem dneska dopoledne tady seděli výborní odborníci, určitě i v českých řadách máme celou řadu pracovníků. Když jsem dostala ten úkol zabývat se kvalitou a efektivitou, tak první mi tak jako přijel mráz po zádech a říkala jsem, a je to tady zpátky. Kvalita, efektivita, jakost, množství, cena, ekonomické termíny, které mě s tou prací s člověkem úplně vždycky jakoby nelícovaly. Protože mě evokují ty otázky, když se řekne, dělej svoji práci efektivně, dělej lacino a rychle. Čím víc, tím líp. Viděla jsem toho Charlieho Chaplina, jak stojí u toho pásu, ta ručička mu tam cvaká. Tohle se přece v práci s lidma úplně měřit nedá. A zase se vracím k té medicíně. Je lepší lékař, který za den ošetří 60 pacientů tím, že jim honem rychle přes okénko předá předem natištěný recept, na kterém jsou léky, které možná jsou částečně účinné. Nebo máme radši ty pány doktoři, kteří se nás vyptají, zeptají, poslechnou si nás, přemýšlí o té situaci a než nám ten recept dají, tak třeba i pár dnů počkají, aby nám dali to nejlepší, to nejúčinnější. Je takový lékař efektivní? I z pohledu medicíny to bude poměrně komplikované. A jak mi jeden pan doktor ve slabé chvilce řekl, když jsem se ptala, proč se s pacienty víc nepovídá, řekl, hele, za kecání nás pojišťovny neplatí. Takže tohle možná evokuje mě to i s tou sociální prací. Kdo je arbitrem, k
který má měřit, jestli něčí práce je efektivní. A tady dávám strašně za pravdu Petrovi, který to tu nález řekl. Měla by to být i ta osoba, která je měřena. Ta by měla prioritně vysvětlit, proč volila tyhle postupy, proč volila nástroje a metody. A potom by teda mohla být, měla by mít šanci obhájit svou práci. Mluvím v tom ženském rodě, protože i tady, co si budeme povídat, dokazujeme to, že sociální práce u nás stále vychází z té biologické podstaty. Žena pečuje, sociálně pracuje a když se tam objeví muž, tak se ho hodně hýčkáme, je jich prostě málo. I to je trošku možná věc, která v té kvalitě a efektivitě může způsobovat diskrepance, které často společnost vidí. Souvisí to i s termínem evaluace. Kdo bude evaluovat proces? Ten člověk, který stojí na konci. Co je měřítkem? Co má být evaluováno? Jakým způsobem? Jaké otázky klást? Není to jednoduchý proces a ta evaluace velmi často sklouzává k tomu, že odpovídáme nebo získáváme data, která nejsou úplně validní, nejsou úplně přesná. Protože přece kritika, která je vyslovena, byť má anonymně, tak je pořád kritikou. My s ní neumíme příliš pracovat. Máme pocit, že když zaznívá, je to spíš něco, co je útokem na nás, nikoli v tím, co by nás mohlo někam dál posouvat a je to velká škoda. Poprosím další slide. Pohled sociálního pracovníka. Spokojený klient, splněný cíl. Rychle? Jde to? Je to otázka i na vás. Určitě známe ty jednoduché, rychlé cesty a ta jednoduchá řešení, která vedou k naplnění toho cíle. Ale co je tím finálním cílem? Se vracím k tomu, co jsem řekla na začátek. My chceme uzdravovat tu společnost. A když budeme jenom lepit náplasti, ale nebudeme měnit způsob práce s mužem toho klienta, když to přivedu do té medicíny, on se taky lidi bude řezat neustále a neustále. A my spotřebujeme jenom hodně náplastí. Na první pohled to bude vypadat, že žádná krev neteče. Na druhý pohled do toho klienta strašně bolí a ve finále to bolí celou tu společnost. Poprosím o další slide. Efektivita. Zásadní měřítko z mého pohledu pro to, aby se dalo o čemkoliv říct, že je to efektivní, je spotřebovaný čas. A jestli proběhla změna, jaký způsob změny proběhl. Opět jsme u toho, jaká změna může být považována za efektivní. Je to ten způsob, kdy klient dělá to, co se nám líbí. Nebo je to to, co ve finále přináší užitek zejména jemu, i když na ten první pohled a na tu první signální tam to pozitivum takové není. Já jsem si sem napsala jako příklad dva způsoby práce. V podstatě jde o práci s dysfunkční rodinou, kde na té jedné straně můžeme volit postup, kterému se říká sanace rodiny, který je dlouhý, je pracný, je velmi náročný, anebo můžeme volit ta krajní řešení, to znamená zamezit tomu, aby tam došlo k poškození třeba dítě a ty děti odebrat, svěřit je do náhradní rodinné péče nebo do nějakého ústavního zařízení. Může se to zdát jako možná akademická otázka nebo tisíckrát otřepaná, ale já jsem to zažila před pár týdny na vlastní kůži, kdy jsem v Českých Budějovicích u hlavní pošty potkala slečnu. Na první pohled vypadala, že ještě 18 nebylo. A pustili jsme se tam s jednou dámou do řeči, protože ona tam žebrala. Bylo vidět, že je zanedbaná, že není úplně adekvátně oblečená, hodně mrzlo, měla na sobě jenom lehkou bundičku. A když jsme se jí ptali, na co chce ty peníze, stála u stánku s novinami, tak jsme si jí nabízeli, že jí časopis koupíme, pokud si nějaký líbí, protože slečna evidentně, řekněme, své rozumové schopnosti neměla v normalitě. Ona říkala, že časopis nechce, že potřebuje vyžebrat peníze na plínky pro svoji mladší dceru. A začala nám o sobě vyprávět poměrně jasně i to, jak ta rodina žije. A já jsem si říkala, aj ta krajita,
tady asi potřebujeme sociálního pracovníka. Audice jsou strašně malinký, je to největší vesnice v Jihočeském kraji. Takže jsem zvedla telefon a zavolala jsem kolegyním, které dobře znám, oni řekli, ano, my o nich vidíme. Sociální práce tam probíhá a slečna už byla plnoletá, takže samozřejmě nespadala už do ranku ospodu, ale měla přiznán příspěvek na péči, takže tam pracovaly jiné kolegyně z magistrátu. A když jsme potom tenhle případ rozebírali, protože mě zajímalo, jak to dopadlo, slečnu samozřejmě někdo naložil, odvezl jí domů do tepla, tak mi bylo řečeno, jsou tady tyhle dvě možnosti. My s nima pracujeme, v podstatě velmi výrazně se ta rodina posouvá k lepšímu. Tatínek začal pracovat, maminka, řekněme, i zlepšila péči o to jedno dítě, teda, které bylo dospělé, a o to jedno malé, které v té rodině bylo. A říkala, ono je to zvláštní, jsou velmi prostí, jsou velmi chudí, mají strašně málo prostředků, ale mají se všichni strašně rádi. I ta slečna, která žebrala, tak tam jako nevyšla s tím, že by tam někdo dotlačil, aby šla vyžebrat peníze, ale prostě měla pocit, že těch peněz je doma málo, plínek už taky nezbývá a má tu ségru prostě ráda, říká, můžeme, určitě by nám prošlo i přes soud, i přes veškerá opatření, tuhle dospělou strčit někam do zařízení, kde jí bude dobře, bude učesaná, určitě dobře oblečená, nebude jí zima venku, tu malou určitě dostaneme někam do náhradní rodinné péče, ale budou 4 lidé nešťastní. A já jsem měla strašnou radost, že jsem to slyšela, protože to je podle mě to, co dělá tu sociální práci efektivní. Uvědomit si, co je cílem. Já se, možná to bude znít strašně jako vzletně nebo květnatě, ale já si myslím, že opravdu je vaším cílem aspoň jednou za čas mít klienty, kteří zažijou to, že jsou šťastní. No to není trvalý pocit ani u nás, ale to, že to vidíte, že jim pomáháte a že to jde někam dál. A tohle bychom ale měli projektovat ještě o kousek dál. My to víme, my to občas zažijeme, ale ten, kdo by to měl slyšet, je ta veřejnost. Protože v tom případě, který jsem uvedla, když bychom udělali tu mediální zkratku, tak ty pracovnice ospodu buď to budou ty, které kradou děti, to by byl ten případ, kdyby zasáhly radikálně, anebo v tomto případě jsou ty, kteří v podstatě nic nedělají, jenom jim dávají ty dávky. A stejně to skončí tím, že ta holka žebrá na ulici. Jaký je obraz veřejnosti o sociálních pracovnicích? Vnímáte ho, on to za nás nikdo neudělá. Naše práce bude kvalitnější, efektivnější ve chvíli, kdy si budeme schopni obhájit výsledky naší práce. Kdy budeme schopni říct nahlas jako ten chirurg, já jsem dneska udělal komplikovanou operaci srdce, tak vy budete říct, jo, tak já jsem dneska zachránila mámu s 3 dětma od toho, aby museli do azyláku. Má to úplně stejnou hodnotu. Není to ani víc, ani méně. Je to naprosto totožné. A tímhle způsobem bychom měli tlačit veřejnost. Pak se nebudeme radovat z maličkostí. A je, pro mě je to dneska obrovská radost, když jsem viděla klip, který běží v televizi Nova a 3x cestou sem z rádia Impuls, popřáli a poděkovali za práci sociálních pracovníků. Ale Petr toto říkal, 100 let pracujeme. Naši předchůdci vychováváme celé zástupy lidí, kteří se sociální prací chtějí živit dál. A kolik o nás ta veřejnost ví, co jsme? Jsme dávkaři, ty, kteří rozdávají peníze těm, kteří nechtějí dělat. Pak jsme ty, kteří si povídají s babičkama, s dědečkama, že jo, v těch domovech důchodců pořád ještě. A nebo jsme ty, kteří vyměňují feťákům stříkačky. To je moje malá analýza, kterou si čas od času dělávám a nechávám ty lidi dopsat věty. Sociální pracovník je ten, který vyměňuje stříkačky feťáků, povídá se s babičkama v domově důchodců. Není to málo? Či to je vina? Možná toho systému, možná Daniela Stacha, ještě žádný sociální pracovník nebyl Hyde Park civilizace, ale možná nás všech, protože to neumíme prodat. Poprosím o další. Zase univerzální efektivita, maximální tlak na výkon a hledání rychlých řešení s minimálními náklady.
to slýchám pořád, obzvlášť když médii proběhne nějaká zpráva o tom, že se NKÚ zjistil, že se někam nalili peníze a ono je to horší, než to bylo předtím. I když my, co v tom oboru děláme, víme, že takhle jednoduché zkratky určitě v těch zprávách nejsou. A tak se mě ptají, co je prosím tě, co tam stojí peníze? Roznášet deky bezdomovců? Co to, jako, proč by se tam měly nějaký peníze dávat? Ty lidi nepracují, nechtějí a jako za co by se mělo platit? Velmi obtížně se vysvětluje, že každá koruna, která je do systému napuštěna, je třikrát obrácená. Sedím na magistrátě města Český Budějovy sociální komise, jedním z našich úkolů je doporučovat rozdělení dotací. Nevíte, jak je to náročné přemýšlet o tom, které službě, které neziskovce, kolik peněz dá, když víte, že byste chtěli a potřebujete je všechny. Všechny dokážou obhájit svoji práci, všechny mají klienty, ale často čtu i na sociálních sítích, že nejhorší je to, že se lijou ty miliardy do těch neziskovek, že v podstatě tam se utápí strašně zbytečné peníze. Opět, nebudeme nikdy moc říkat, že sociální práce je efektivní, pokud nedokážeme velmi jasně a nahlas obhájit, že ta efektivita souvisí s tím, že jsou tam náklady. Nic laciného a nic zadarmo kvalitního a efektivního nebývá. Jenom to, co stojí peníze, ale musíme umět ty peníze obhájit. Poprosím další. Hodnocení kvality a efektivity, taky toto zaznělo už několikrát, jsou velmi komplikovaná. V podstatě vždycky, když chceme mluvit o tom, že je něco kvalitního, dostáváme se spíš do té varianty výzkumu, hledání správných odpovědí na správně položené otázky. A vždycky by tam ale měla být nezastupitelná role těch klientů, s kterými pracujeme, protože i oni by měli mít právo do toho hodnocení vstupovat. Neměli bychom jim ubírat jenom z představy, že těm všem procesům úplně neporozuměli, tak my někdy bereme to právo říct nahlas, co se jim líbilo, s čím spokojeni nebyli a ochuzuje nás to. Ochuzuje nás to o tu velmi důležitou zpětnou vazbu. Poprosím další. Klient. Mám tohle potvrzeno, přestože už dneska větší část své práce působí na té akademické půdě, tak si stále vždycky nechávám prostor pro to, abych byla s praxí spojená a do praxe aktivně vstupovala, protože mě to prostě chybí. Ta práce s klienty, takže dneska aspoň na té bázi dobrovolníka. U celé řady klientů víme, že ten proces pro něj bývá velmi efektivní. Že to splnění cíle někdy je až ta třešnička na tom dortě, ale ta cesta, kterou projde s tím svým sociálním pracovníkem, je pro něj ta nejdůležitější. A je to právě ten proces, který se učíte už ve školách, a bylo to tady zmíněno paní doktorkou, v rámci těch přístupů, které jsou na té reflexivitě, je to to individuální plánování, je to to hledání cíle. Já vždycky se studenty diskutuju a pracujeme na celé řadě modelových případů, nebo i na těch případech, které si z praktické výuky přinesou. A vždycky jim říkám, co by ten cíl mohl být, nebo aby se zkusili vžít do role některého ze svých klientů, které poznali. A někdy jim to dává velikou práci. A když jim potom poradíte a řeknete, že ten cíl může být něco úplně obyčejného, něco úplně jednoduchého, třeba vydělat si na televizi, aby byla bez dluhu, aby se na ně musel jít půjčit, aby byla takovou, že to může být cíl, ke kterému vede celá řada malých kroků, najít si práci, naučit se hospodařit s penězmi, naučit se odepřít si některé věci. To je přece celá řada zkušeností a vůbec schopností a umění, kterého ten klient musí najít a my je provázíme, my je to učíme. To je přece strašně moc. Mám tu opět příklad. Chudoba, bydlení, samostatná existence. Já jsem teď četla krásnou studii, která se týká problematiky chudoby a trošku mě zamrazilo, protože
My si to neuvědomujeme, že v chudobě vyrůstá velká spousta dětí v téhle republice. Ty děti mají extrémně obtížnou možnost se z téhle cesty vymanit. Oni si zvyknou na to, jak žijou jejich rodiče, ten model převeznou a velmi často z nich rostou lidé, kteří opět spadají pod tu hranici chudoby a mají velmi nízké příjmy, velmi nízké vzdělání. Ale dneska víme, že chudoba je velmi svázaná s bydlením, samostatnou existencí, schopností se vymanit. Znám dvě neziskovky, které pracují s podporovaným bydlením, hledají cestu a musím říct, že ten přístup, kdy se individuálně věnují těm klientům a vlastně jdou s nima tou cestou přes ubytovnu, přes v podstatě nějaké chráněné bydlení až teda do té samostatné existence je nesmírně dlouhá. Podaří se možná v polovině případů, a to jim ještě možná jsem teď trošku víc fandila, ale opět, je to efektivní? Určitě ano, vždyť polovina těch lidí je schopna po několika letech na konci žít v samostatném bytě za peníze, které si ten člověk vydělá v podstatě s minimální oporou toho sociálního systému, který vytvořil stát. Vždyť my tím v podstatě šetříme tomu systému spoustu peněz, že ten plat těch sociálních pracovníků v těch neziskovkách je natolik směšný, že opravdu je výrazně levnější, než to, kdyby ty lidé v tom dávkovém systému zůstali. Víme to? Já ano. Ale ví to většina lidí v téhle republice, že existuje takováhle opora, že je možnost hledat cestu. Je to opět o té komunikaci i s tou veřejností, je to opět o tom umět prodat výsledky své práce. Děláte ji strašně dobře, jste v ní výborní, jenom ještě svět vás neobjevil. Já se toho dožiju, až k tomu objevení dojde. Tak ještě poprosím rovnou na tu další. Já jsem slíbila, že skončím určitě jo, na toho klienta. Ještě jedna věc, kterou jsem se dověděla od klientů. My si můžeme říkat, že ideální, efektivní sociální pracovník je ten řešitel. Je rychlý, efektivní, zná nástroje, používá je, prostě pěkně mu to odsejpá, má ty čárky, jak tady říkal Petr Antony. Ale naši klienti málo který o něj stojí. Když už o něj někdo stojí, tak je to většinou ten, o kterém mluvila paní doktorka, ten totálně rezignovaný na cokoliv vlastně ve svém životě řešit. Dělejte to někdo za mě. Ale tam to potom vyžaduje úplně jiné přístupy. My chceme, prosím o další, my chceme toho průvodce se znalostí. My se musíme naučit přijmout ten fakt a to otřepané kliše, že cesta je cíl. A že i když ta cesta není úplně úspěšná a k tomu cíli nedojdeme, tak tam můžeme žít s pocitem, že tam aspoň něco málo zůstalo. A že možná ta změna bude trvat déle a bude to něco, co bude velmi významným způsobem toho člověka posouvat dál. Vědět to už nemusíme, se vrátit nemusí nebo se vrátit k někomu jinému, ale od klientů zaznívá, já potřebuji člověka, který je mi oporou, potřebuji člověka, který mě provází, který mi pomáhá, ale který mě neupečuje, který mi jaksi nebere tu schopnost, anebo pomáhá tu schopnost znova vytvořit. Ať už je to od jednoduchého vyplnění nějaké žádosti, až třeba po opravdu péči o sebe sama, vždycky bychom měli tomu člověku dát prostor a pak budeme efektivní. Protože zachováváme tu jeho lidskou autonomii a vracím se k tomu, co tu zaznívalo dopoledne ve všech přednáškách. Vracím se k etice sociální práce. Měli bychom vždycky mít na prvním místě v uvozovkách blaho našich klientů, ale tak, aby byla zachovaná jejich autonomie a lidská důstojnost. To jsou ty naše hodnoty, s kterými pracujeme. Teď poprosím o ten poslední slide. Kdy bude práce s klientem kvalitní a efektivní?
Já si myslím, že ve chvíli, kdy se budou vracet za vámi, za sociálními pracovníky, jen s tím poděkování. Přeju vám, aby takových klientů bylo co možná nejvíc. A ještě si vzpomínám na mého učitele sociální práce, který říkal, že se svojí prací jako sociální pracovník můžu být ráda, nebo můžu být spokojená ve chvíli, kdy svého klienta vidím naposledy, poděkuju mu a už ho nikdy v životě ve své práci nepotkám, prostě protože mě nepotřebuje. Tak potom je ta práce efektivní a kvalitní. Věřím, že takovou děláte, jenom to prostě neumíme říkat nahlas, neumíme to prodávat, nebojte se. Děláte výbornou práci a já jsem strašně vděčná, že jsem tu s vámi mohla být. A protože už tu po té 15. hodině být nemohu, budu muset odjet, tak mi ještě dovolte, abych se rozloučila. Samozřejmě jsem tu teď proto, abych vám odpověděla, na co budu vědět, mám odpovědět. Děkuji za pozornost. Já myslím, že paní doktorka sama vás vyzvala, jestli máte dotaz, sdělení. Míša Limová. Já bych k tomu vašemu pozdůření, paní doktorko, abychom o sobě dávali více vědět a více vědět o své úspěšné práce nebo úspěších. Ráda podotkla to, co zpravidla na takových konferencích říkám, protože takhle odpoledne přišli, že to tam ještě nepadlo a to je povinnost mlčenlivosti a pravidla ochrany osobních údajů. A my bohužel, pobudík pro naše klienty, bohužel někdy pro naši práci, musíme tahleta pravidla dodržovat a ctít velice pečlivě. A to je o to naléhavěji, pokud se jedná o vesnice z více Českých Budějovic a menší, protože prostě tam tyhle klienty adresáty sociální práce, prostě mohou tě lidé znát. A my prostě si nemůžeme dovolit označit nějakou rodinu jakýmkoliv znakem, který, díky kterému bude potom určena těmi druhými. Takže žena s třemi dětmi vypadá úplně, tam byla, když si je vidět, jak žebra, tak byla lehce detekovatelná. A ona, teda musím říct, že přímo, když jsme s ní mluvila, jsem u toho byla, potkala jsem se tam se svou bývalou studentkou, ona nám velmi, velmi, jak se otevřeně řekla, jak se jmenuje. Jo? Takže já zase v tu chvíli spíš jakoby ze strachu jsem také jak si informovala, nikam dál jsem to nepouštěla, ale možná hned dodám. Ono, můžeme hledat varianty, můžeme vyprávět příběhy. Někdy to může znít možná trošku jako pohádka, můžeme změnit spoustu věcí, které by identifikovaly, ale mě ty a ty pozitivní příběhy, když budou zaznívat, já se nebojím toho, že se bude někdo tak si oprávněně domáhat toho, aby tohle zamlčeno bylo. Já vím, že jich je strašně málo těch, který jdou pustit ven, ale já mám někdy pocit, že jako ta veřejnost má pocit, že neděláme vůbec nic. No, musíme najít způsoby, jak to dát o sobě vědět, ale myslím si, že prostě bohužel skrze ty příběhy to bude velice omezeně, třeba vlastně novináři, nejenom, že chtějí příběhy, ale chtějí jména a nemají rádi, když se jména mění, chtějí prostě ta pravá jména. Takže to s tím, v tomhle se strašně špatně pohybuje a my vlastně proto, je to takový důkaz, proč to nejde, protože vlastně jsou tam objektivní omezení. A jenom jsem chtěla říct, že vlastně technicky za to, já nevím, já jsem z neziskovky, ze sociální služby, nevím, jakou povinnost mlčenlivosti má OSPOD, ale vlastně bych neměli vůbec říkat o té rodině nebo o té rodině. Já. Jo, ale ne jako výzkumníkovi, ale tak, ale v podstatě v tu chvíli já jsem se zeptala a v podstatě jsem upozornila na to, že v tuhle chvíli se ta konkrétní osoba někde pohybuje a v podstatě díky teda dalším okolo stojícím se k ní blížila i městská policie, protože žebrání na území města je v podstatě zakázáno a mně šlo spíš o to, jestli vůbec a bylo mi odpovězeno ano, s tou rodinou se pracuje. Ne, a pak řekněme... Nebylo správně, pardon, určitě jako vás nekritizuju, ale oni neměli vám říkat o té rodině víc, podle mě. Já už jsem v tu chvíli, nebo oni věděli, že když mi to neřeknou, oni, že se to zjistí. Prostě Budějce jsou jenom velká vesnice. A je to možná i to úskalí, na které vy správně upozorňujete.
chráníme naše klienty, do GDPR přichází velké téma, chráníme proti jaksi tomu, aby se o nich svět dozvěděl, ale když o nich svět vědět nebude, když se ani s naší prací neposuneme nikam dál. Jenom když si představíte, že a vím, že vás tady takových sedí celá řada, že jste našli nějaký inovátorský způsob, jak řešit konkrétní situaci. A jenom proto, že se nenaučíme sdělovat ty příběhy, a vracím se k tomu, co tu zaznělo už několikrát, je to o těch metodách výzkumu, tam se to učí. A otázku, jestli něco malinko nerozdrobit i mezi sociální pracovníky a nenaučit je něco málo o tom, jak to prezentovat tak, abychom neporušovali práva těch našich klientů, ale ve finále dokázali přenést tu zkušenost. V tu chvíli i ta práce bude velmi efektivní, protože takhle v podstatě bohužel narážíme na to, že děláme tisíckrát dokola jedno a to samé, nebo tisíc sociálních pracovníků v tuhle chvíli se může trápit podobným problémem. Jeden už ho vyřešil. No, tam je potom pohled třeba pro tu budoucí profesní komoru, že my můžeme sdílet ty metody na jiném plénu. Výborně, teď jste mi to vzala. Dát si vlastně trošku si jednotit si tu metody, ty způsoby práce, inspirovat se navzájem. Děkuji. Já taky. Já děkuji. Já jsem si tady dala poznámku, ale ještě se zeptám, jestli se někdo chce ještě připojit, zeptat. Paní doktorka Vrtěšková. Dobré odpoledne. Dovolte, že jsem byla představena. Jsem zástupce školy, vyšší odborné školy sociální právní v Praze, JESE. Já nejsem sociální pracovník. Já na této škole působím jako pedagog 26 let. Ale působila jsem také 20 let ve zdravotnictví, ve třísměném provozu a trošku k tomu, že jsem si vzala slovo, mě inspirovala paní doktorka, když se na začátku zmínila o zdravotnictví a sociální práci. Protože já od roku 90 si neustále kladu otázku, proč tyto dva rezorty nejsou více propojené. Jestliže o jedinci mluvíme jako o osobnosti biopsychosociální, kdy to sociální tam bylo doplněno po roce 1945 do definice Světové zdravotnické organizace, tak ta složka sociální tam sehrává důležitou roli. O složku sociální se zdravotnictví nestará. Paní doktorka řekla, ano, je to chirurg, s kterým se ta rodina spojí, má obavu o svého blízkého a jde mu poděkovat. Ale jestliže rodina zjistí, že neobsáhne péči o svého blízkého při nějaké infarktní diagnóze, tak ten chirurg neporadí. Ale on ten chirurg ani neřekne, obraťte se. A to je ta malá prestiž v tom zdravotnictví, těch sociálně zdravotnických pracovníků, kteří tam mají nezastupitelné místo. Populace nám stárne, máme stále více úrazů, civilizační choroby a tak dále. A ne vždycky ten člověk se může vrátit do svého přirozeného prostředí. Já pokud jsem za minulého režimu působila na interním oddělení, posílák někdy klienta byl casus socialis. Klient byl špinavý, vyhladovělý, dehydratovaný, ale vždycky z interního hlediska se něco našlo, byl sám. Nebylo kam. Jediná instituce byly tehdy DDNky, které jsou i dnes, nebo tehdy domov v Koncu, kde čekací doba byla rok. Pacient tam akutní lůžko obsazoval třeba 9-10 měsíců, než se prostě místo našlo. Já beru s povděkem, že ty sociální služby teď už se nám rozšířily, třeba i o domácí péči a tak dále. Ale ten sociálně zdravotní pracovník je opravdu součástí toho týmu, který radí té rodině, který pomáhá zajistit. Ta rodina se málo kdy obrátí
protože většinou ta rodina má pocit, že teď oni selhávají. My tu maminku, babičku, dědečka, sestru někam prostě dáváme a ono si to okolí bude myslet, že my ji už nechceme domů, ale ono to tak ve skutečnosti není. A když jsme mluvili tady o tom, že o té prestiži povolání a o té propagaci povolání, ruku na srdce, děláme to my sami. Já jsem byla v době nedávné v situaci velice složité, právě ve zdravotnickém zařízení, kdy jsem jednala se sociální pracovnicí, musím říct, byla na velice vysoké úrovni, poradila, zajistila, já jsem věci spoustu věděla, ale přeci jenom mě nasměrovala a když jsem jí poděkovala a říkala jsem, moc jste mi pomohla, já napíšu pochvalu na vaše ředitelství. A ona mi řekla, já jsem tu 15 let, ale tohle slyším prvně, že by mě někdo vytáhl. My řekneme děkuji, na toho chirurga napíšeme. Když teda pan profesor Bird to srdce odpověduje, tak jsme prostě neumíme, neznáme a tak dále. Propagujme sami tu naši profesi. Říkám, nejsem sociální pracovník, ale propaguju, protože učím na té škole, vychováváme tam sociální pracovníky, tak už tam na té škole, v té výchově vzdělávání, v teorii a metodách sociální práce vlastně propagujeme profesi. I to, co tady zaznělo vlastně teď v těch odpoledních přednáškách. Takže já vám děkuji za pozornost.